kde je Dana? Běžela pro krebrole, protože ty původní sežrala Marči. Potřebujete s něčím pomoct? No, ano, potřebujem. Mirko! Já mám za ty mladý takovou trému. Ty kremrolky, co jsem přivezla, už nezbyly. A to tady nějaký drobeček. 2 roky spolu chodili. Ale začalo to u nás, jak Jindřich tenkrát vyváděl, ale málo platný. Opravdová láska si cestu vždycky najde. 2 roky. Zajímalo by mě, jestli je ta vaše Dana ještě nevinná. Marčí, Mirek je solidní chlapec.